Dám 1000, když tam vlezeš. Vyliž si. Jako velký humidor. Mlč a běž. Alane, kde jsi? Balzamuju! Chceš mou ruku? Už i lítaj. Ray, koukni. Přestaň blbnout. Líbí se vám zvedák? Na tlusťoch je ideální. A co kšeft? No, před očkováním na covid to bylo lepší, ale doufám, že Čína zase něco vymyslí. Na pultíku je podíl. To je šek? Ano, pane. A co hazard? Skvělý. Teď chodím na odvykací kůru, taky na kurz pečení sušenek. Ty ses vymakal, seš úspěšný případ. Díky. Jo, ne. Nechceš dojít sendvič? Mám dost. Ne. Můžem už jít? Počkej. Ukážu vám malý trik. Da, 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 da. Běž do prdele, idiot jeden.